Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. Z předchozích dílů již víte, jak vytvořit a nastavit základní kontingenčku. Téma seskupování hodnot, které si v tomto tutoriálu ukážeme, vyžaduje správně zvolená data a proto si uděláme kontingenčku úplně novou. Použijeme pro ní opět námi známou tabulku služebních cest. Jen pro připomenutí, kontingenčku vytvoříme tak, že se postavíme do zdrojové tabulky, na kartě vložení zvolíme kontingenční tabulka, zkontrolujeme nastavení a potvrdíme volbou OK. První možnosti seskupování vyzkoušíme na datumech. Přetáhneme pole datum platby do sekce řádky a pole částka do sekce hodnoty. Výsledný souhrn ukazuje celkové náklady na cestu po dnech. Bylo by ale mnohem lepší částky sečíst po měsících či letech. A právě k tomu je v kontingenčce možnost jednoduchého seskupování. Stačí do datumu kliknout pravou myší a zde zvolit seskupit. Protože Excel rozpozná, že se jedná o datumy, nabídne smysluplné možnosti pro souhrn podle období. Lze vybrat i více voleb, my zkusíme roky a měsíce. Jakmile nastavení potvrdíme, kontingenčka jednoduše vypočítá celkové souhrny. Vrátím tabulku zpět do výchozí prázdné podoby a zkusíme ještě druhou možnost. Tentokrát přetáhneme do sekce řádky pole částka a do sekce hodnoty pole ID. Rozumíme tomu tak, že nám kontingenčka ukazuje četnost jednotlivých částek. Taková informace zatím nemá valnou vypovídací hodnotu. Můžeme ale seskupit částky tak, aby se sečetly podle intervalů, například po 20 tisících. Klikneme pravou myší na částky, zvolíme seskupit. Excel pochopí, o co nám jde a nabídne tvorbu intervalů. Můžeme si nastavit počáteční a konečnou hodnotu a také přírůstek. Nastavme meze 0 až 100 tisíc, změna bude 20 tisíc. Po potvrzení už uvidíme výsledek. Další triky u seskupování vás rád naučím na mých školeních. Příště se můžete těšit na ukázku tvorby vlastních vzorců v kontingenčce, aniž byste museli měnit zdrojová data. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.